tak jsem si říkal, kolik to tak zhruba CCA. Balalajvočko. Asi jako bude stát. Ne, ale já jsem o tom takhle neuvažovala. Aha. Poslyšte, já jsem úplný začátečník. Bude to poprvé. Poprvé? Ano. Vy jste v praxi jako ještě nikdy? Nikdy. Kolik ti je, prosím tě? 18. Ten to si zdal na čas. Ano, ano. A já mám právě teďka v plánu, že to, rozumíme, jako že to prostě doženu plný nedoučný. Počkej. Jako fakt premiéra. Jo, je to tak. No, tak to moje taky. Vaše taky? Tak tomu nerozumím. Já jsem myslel, že byste si podávala přece ten inzerát. To ano, ale tak si jsem ještě nepotkala někoho, kdo ještě nikdy.